ten tvar, který je nepřístupný běžným pozorováním. Takže Titan se ukáže jako těleso dokonale kulové, ten průměr je něco přes 5000 km. Dále pomocí právě radarových měření tvaru Dun tak je možné zjistit, že při povrchu vane vítr od západu na východ, že metanová mračna se vyskytují v atmosféře na letní polokouli, což je momentálně jižní polokoule Titanu, když to na té chladnější severní se vyskytují etanová mračna. Výška těch mračen je vysoká, od 26 do 45 km nad povrchem Titanu. A dokonce v roce 2008 tam po dobu asi jednoho měsíce zuřil hurikán, a to bylo na jihu, na 15. stupni jižní šířky, takže se tam dějí věci, které odpovídají zemské meteorologii. Všechno to jde velice pomalu, protože jedna roční doba na Titanu trvá více než 7 let pozemských, takže to je pomalu. Také teplota je relativně vyrovnaná, na rovníku je nejvyšší, 94 kelvinů, ale k polům to klesá jen o 2 kelviny, takže je to poměrně taková statická atmosféra, tedy termostatická atmosféra. Na jižním polu je však chladněji, protože tam jsou ta léta kratší. A to, co vlastně je zajímavé, že ta celá meteorologie Titanu je závislá na jiné látce než tady na Zemi. Na Zemi je vlastně koloběh vody, že všechny tři fáze vody jsou na Zemi k dispozici a ty neustále mezi sebou kolotají, když to na Titanu je chladněji, takže tam obstarává tento režim metan. Metan tam může být kapalný, plynný i pevný, takže z toho důvodu to takhle funguje. A zdá se, že vnitru Titanu je o 3 řády více metanu než v té atmosféře, čili tam probíhá ta výměna mezi tím vnitrem a tou atmosférou neustále. Také radar objevil, že na Titanu jsou jezera, která obsahují uhlovodíky. Ta jezera jsou relativně mělká, od 10 metrů až po 200 metrů. Další zajímavý měsíc, který budí velkou pozornost nyní u Saturnu, je poměrně malý, má průměr 500 km a jmenuje se Enceladus. Ten byl zkoumán sondou Cassini zblízka, ona tam úmyslně prolétává co nejblíže k povrchu a to se stalo dvakrát v roce 2008 v říjnu a potom znovu v roce 2009 v listopadu. Ty průlety sondy jsou vynikající, protože umožňují sledovat povrch měsíce s velkým rozlišením až 12 metrů. A to, co se podařilo, že při jednom tom průletu dokonce proletěla ta sonda přímo zrovna tryskajícím gejzírem, protože zvláštnost Encelada je v tom, že má takové štíry, říká se tomu tygří pruhy. Ty jsou teplejší než okolní povrch Titanu, Encelada, a ty gejzíry tryskají právě z těch tygřích pruhů. Rychlost je ovšem nízká, takže ten materiál z toho gejzíru neunikne z gravitačního pole Enceladu, protože má jenom 2/3 unikové rychlosti. A teďka vidíte, že jsou tam příměsi, které obsahují zejména sodík, jinak je tam čpavek, ale je tam také metan v tom tryskajícím materiálu a dokonce je tam něco, co bychom mohli nazvat Friedrichsem. Teplota je větší než 176 kelvinů, čili je klidně možné, že v tom Friedrichsu je i tekutá voda, která to přežije, jako ten výtrysk, protože zřejmě pod povrchem Encelada se nachází oceán vody, tekutý oceán vody. Je to také vidět z toho důvodu, že poblíž těch tygřích pruhů je vyšší teplota povrchu Encelada přes 180 kelvinů. Důvody, proč tam vůbec něco takové je možné, proč tam může být tekutá voda, když je to tak daleko od slunce, jsou slapové tření. Ten Enceladus je vystaven velmi silným slapům od Saturnu a výsledek se dostaví, to znamená, to slapové tření dává asi 100 MW výkonu a to už stačí na to, aby vám to ohřálo tu vodu na tekutou. Další zajímavý výsledek se týká malého měsíce Japetus, kde se ukázalo, že jsou tam také převýšení až 20 km, čili že ten povrch toho měsíce je velice nerovný. A konečně v roce 2008 byl objeven a v roce 2009 pojmenován další měsíc Saturnu, který se jmenuje Egeon. Celkový počet družic ovšem je ještě vyšší, protože některé ještě pojmenovány nejsou, mají jenom dráhy, ale mají jenom předběžné označení. Takže dneska Saturn má nejbohatší rodinu družic, tedy přirozených družic měsíců ve sluneční soustavě, má jich 65. Saturn je pochopitelně známý také svými úžasnými prstenci. A ty prstence jsou ty klasické, tam pochopitelně jsou, o nich už skoro všechno ví, ale jsou také nové prstence, které jsou jemné a které mají své speciální vlastnosti. Je to především prstenec, který dostal písmeno E. Ten se nachází ve vzdálenosti 50 poloměrů planety od Saturnu a je široký 10 poloměrů planety.
To znamená asi 600 tisíc kilometrů. A zdrojem tohoto prstence E je právě Enceladus. Ten prostě vysílá materiál do toho prstence, čili aspoň část toho materiálu má unikovou rychlost, že se dostane do toho prstence. Ale velkým překvapením je objev, který učinil Spitzerův kosmický dalekohled, který pracuje v infračerveném pásmu, který objevil něco daleko neuvěřitelnějšího. Obrovský prsten, který je mezi 128 a 207 poloměry planety Saturn a který má příčnou tloušťku. Ty prstence, ty klasické prstence jsou tenké, třeba ty prstence hlavní, ty mají tloušťku asi 10 metrů, což je teda naprosto nic, že? A tady tento má opak 40 poloměrů, takže to je 240 tisíc kilometrů je tlustý. Takže jeho plocha dohromady je o 4 řády větší než toho hlavního prstence, na který jsme zvyklí, který vlastně Saturn proslavil. Navíc, aby to ještě nebylo všechno, tak ještě ten prstenec, ten obří prstenec, rotuje opačně, než je oběh planety kolem Slunce a její rotace. A navíc ještě je šikmo skloněný pod úhlem 27 stupňů. Částice v tomto jemném prstenci mají průměr kolem 100 mikrometrů, to je jako typický rozměr. A zdrojem tohoto prstence je zase měsíc, tentokrát se jmenuje Phoebe, ten měsíc, a ten je také sám o sobě retrográdní, to znamená obíhá opačně než všechny ostatní měsíce, čili velmi pravděpodobně to zachycená planetka. Ty hlavní prstence, ty klasické, které byly pozorovány už Huygensem a potom detailně popsány Cassinim, tak ty zřejmě vznikly srážkou dvou družic, tedy dvou měsíců Saturnu a rozsypaly se prostě na ty drobné úlomky, které dodneska ozdobují Saturn. Teď se podíváme na drobná tělesa sluneční soustavy, která tvoří jeho meziplanetární látku. A především bych chtěl říct pár slov o tzv. Trpasličích planetách. Ty byly vlastně definovány na Pražském kongresu Mezinárodní astronomické unie v roce 2006. A asi si pamatujete na to, jak byl velký mazec kolem toho, že do této kategorie byl přeřazen Pluto. Země Američané to těžce nesli. Ale nakonec to dopadlo tak, že už dneska v té kategorii trpasličích planet je tedy více těles sluneční soustavy. Patří do ní největší planetka hlavního pásu, to je Ceres, což byla vlastně vůbec první planetka, která byla kdy objevená. Ta má průměr necelých 1000 kilometrů a představte si, a to se málo ví, že až do roku 1850, ona byla objevena v roce 1801, byla považována za řádnou planetu, čili tehdy byla planeta Ceres. A teprve kolem roku 1850, když už těch planet, tedy těch planetek, jak dneska říkáme, bylo objeveno asi 20, tak už astronomové usoudili, že s tím musí něco udělat a tím pádem zřídili novou kategorii malých planet nebo asteroidů, anebo tedy planetek. Takže tohle historie už vlastně jednou v astronomii se odehrála. A teď tedy do té kategorie trpasličích planet patří jednak Ceres, který je z hlavního pásu, a ta ostatní tělesa jsou všechna za Neptunem, a to je především Pluto. Vidíte, že Pluto sám je dost veliký, ten má průměr přes 2300 km. A kromě toho Pluto dneska už má 3 měsíce, celkem ten jeden měsíc Charon byl doplněn o další 2, takže je to těleso, které má dokonce celou soustavu měsíců, dokonce má více, než má třeba Země. Ale to též platí pro některé další trpasličí planety, takže loni do této kategorie byla zařazena Haumea. Vždycky je tam uvedeno číslo té planetky, která je v normální katalogu planetek, ale kromě toho je to teda trpasličí planeta, 1150 km průměr, 2 měsíce. Další je Makemake, ta má průměr 1500 km. A konečně Eris, která to vlastně všechno způsobila, protože právě vinou Eris se strhl ten pražský poprask, protože všichni chtěli, aby Eris teda byla také planeta, když je větší než Pluto, jak vidíte. Ale dopadlo to právě naopak, Eris způsobila to, že vznikla tahle nová kategorie. Těch trpasličích planet bude jistě časem přibývat, takže myslím, že to opatření z Prahy bylo velmi rozumné, protože za chvíli bychom tedy těch fůvozovkách planet měli velké množství a nebylo by to jistě šikovné, když jsou to vesměs tělesa menší než náš pozemský měsíc. Z těch malých tělesoměšní soustavy jsme si připomněli jednu záležitost, která se týká České republiky velmi podstatně, a to proto, že v roce 1959, a bylo to 7. dubna toho roku, se odehrálo velkolepé kosmické divadlo nad jižními Čechami, když přiletěl bolid, který potom dostal název Příbram, protože z tohoto bolidu minus 19. magnitudy, čili to těleso bylo značně jasnější než měsíc v úplňku, dopadlo rychlostí 70 metrů za sekundu několik úlomků meteoritů,
které se nazývají příbramské meteority. Celkem 4 úlomky jsou na Zemi, a protože v té době už fungovala celooblohová dvojstaniční základna pro fotografování bolidů, Ondřejov Vysoký Chlumec a potom Ondřejov Mezivrat a potom Ondřejov Prčice, tak byl ten bolid vyfotografován na těch dvou stanicích, které jsou dost vzdáleny od sebe na to, aby se mohl trigonometricky měřit, jak se ten bolid pohyboval v atmosféře. Ta trajektorie byla spočítána skupinou ondřejovských astronomů pod vedením doktora Zdeňka Ceplechy a z toho bylo možné odvodit dvě věci. Jednak průlet tou atmosférou a pravděpodobné místo dopadu na Zemi a jednak dráha ve sluneční soustavě předtím, než ten bolid vstoupil do zemské atmosféry. A to byl první případ na světě, kdy jsme získali to, čemu se dneska říká meteorit s rodokmenem, kdy jednak víme, odkud pocházel, to znamená, v tomto případě se ukázalo, že přišel z pásma planetek, a za druhé, že jsme měli k dispozici i to těleso. Takže to je světová priorita, která velmi ozdobila naši astronomii obecně, nejenom meteorickou. A z toho důvodu se loni v květnu konala v Praze mezinárodní konference Bolidy a páry meteoritů, která byla uspořádána jen kvůli tomuto výročí 50 letému a jeden také kvůli tomu, že ten hlavní autor, doktor Zdeněk Ceplecha, se dožil v loňském roce 80. Ta konference byla velmi úspěšná, byly tady vlastně všechny světové špičky v tom oboru meteoritické astronomie. A o tom, jak velký význam je ten první objev do dneška má, je svědčí okolnost, že za těch 50 roků máme pouze tucet meteoritů s rodokmenem na celém světě a z toho Ondřejov má třetinu. Když si vezmete, jak malé je území naší republiky proti zeměkouli, tak myslím, že z toho je jasné, že je to právě výsledek té systematické práce s těmi sítěmi celoblohových komor. Ta síť se totiž postupně rozšířila na opravdovou síť, už to nebyly dvě stanice, ale síť, která nejprve pokrývala Československo a pak se rozšířila do sousedních zemí jako středoevropská síť, která stále pracuje a která získává právě ty další rodokmenové meteority, mimo jiné, i samozřejmě další užitečné údaje o těchto tělesech. A nestačilo to, protože jeden z nejvýznamnějších žáků doktora Ceplechy, doktor Pavel Spurný, zahájil jednak konstrukci automatických komor pro sledování bolidů, které pracují bez lidské obsluhy, a jednak část těchto komor přesunul a hodně daleko na jižní polokouli do Austrálie. Takže dneska v poušti Nullarbor v Austrálii se nacházejí 4 kamery z ondřejovské skupiny.